Představte si, že vám na hlavu nasadí čepici s elektrodami a celou hodinu sledují, co se děje uvnitř vašeho mozku. Ne před cvičením a po něm, ale celou tu dobu vteřinu po vteřině. Na začátku vypadá záznam jako za bdělého dne. Mozek je v pohotovosti, sleduje okolí, zpracovává zvuky a věmy a pak začnete dýchat. Vedeným rytmem, fáze za fází a na obrazovce se začne dít něco zvláštního. Vlny, které drží mozek nastražený k vnějšímu světu, postupně slábnou. A naopak sílí pomalé, hluboké vlny, jaké se objevují, když se člověk obrátí úplně dovnitř. Když docvičíte, váš mozek není tam, kde byl na začátku, je hlouběji. A vědci to poprvé zachytili ne jako fotku před a po, ale jako celý film. Já jsem Jarda Voldřich a spolu s mojí ženou Gabrielou už více než 10 let učíme v Čechách dechové techniky a meditace. O dechu a meditaci se říká, že sklidňují. To slovo ale moc neříká. Co přesně se děje v mozku, když se sklidníte? A je sklidnění během cvičení a po něm vůbec ten samý stav? Tady je problém, na který výzkum dlouho narážel. Většina studií mozek změřila jen na začátku a na konci. 5 minut v klidu předtím, 5 minut potom. A co se dělo mezi tím, zůstávalo skryté. Jako byste o filmu věděli jen první a poslední scénu. Jenže dechové cvičení není jeden stav. Je to cesta, která má fáze. Jiné je pomalé řízené dýchání, jiné rychlé, jiná je závěrečná tichá relaxace. A dá se čekat, že každá z těchto fází dělá s mozkem něco jiného. Abyste to zachytili, musíte mozek snímat nepřetržitě, celou hodinu, a pak ten záznam rozebrat na jednotlivé části a podívat se, kdy přesně se co mění. Přesně to udělala studie, o které je dnešní video. Vyšla v roce 2025 v časopise Mental Health Research, který patří do rodiny prestižního vědeckého titulu Nature. Výzkumníci pozvali 43 lidí, kteří dlouhodobě a pravidelně cvičili Sudarshan Kriya. To je dechová technika od nadace Art of Living, kterou jsme s Gabrielou jako jediní Češi oprávněni učit. Každému nasadili čepici s elektrodami, které snímají elektrickou aktivitu mozku. Tomu přístroji se říká EEG. A pak ho nechali projít celou hodinu a čtvrt dlouhým cvičením. Snímalo se 5 minut v klidu před začátkem, celou dobu během cvičení a 5 minut po něm. Záznam pak rozdělili na fáze. Klid na začátku, úvodní řízené dýchání, hlavní rytmické dýchání, závěrečnou hlubokou relaxaci v leže a klid na konci. A důležitá věc, měli i srovnávací skupinu. 10 lidí, kteří místo cvičení jen hodinu poslouchali relaxační hudbu. Díky tomu šlo poznat, jestli za změnami stojí samotná technika, nebo prostě jen to, že člověk hodinu klidně sedí. Abychom si rozuměli v tom, co naměřili, je potřeba vědět jednu věc o mozkových vlnách. Mozek nepracuje na jedné frekvenci. Jeho aktivitu lze rozdělit podle rychlosti. Rychlejší vlny jako alfa jsou spojené s bdělostí a se zpracováním smyslových podnětů. Mozek jimi mimo jiné drží pozornost na okolí. Pomalejší vlny theta a delta se objevují, když se člověk obrací dovnitř, do hluboké relaxace a vnitřního stišení. A teď, co se dělo v čase? Začněme s alfou, tou vlnou bdělé pozornosti k okolí. Jak cvičení postupovalo, alfa v zadních a spánkových oblastech mozku slábla a nejvíc klesla v závěrečné relaxační fázi a po ní. Jakoby mozek postupně stišil kanál, kterým sleduje vnější svět. Velikost toho efektu byla velká, nešlo o náhodné kolísání. Zatímco alfa klesala, pomalé vlny sílily. Theta začala výrazně růst už během hlavního rytmického dýchání a držela se vysoko i potom. A delta, ta nejpomalejší, vystoupala hlavně v závěrečné hluboké relaxaci, a to napříč celým mozkem. Dohromady to kreslí jasný obraz. Mozek se během té hodiny posunul z bdělého, ven otočeného stavu do hlubokého, dovnitř obráceného klidu, kde převažují pomalé theta a delta vlny. Tenhle stav s převahou pomalých vln autoři spojují s tím, co jógová tradice nazývá samády, tedy hluboké vnitřní stišení. A byl tu ještě jeden ukazatel, takzvaný aperiodický signál. Zjednodušeně jde o nepravidelné pozadí mozkové aktivity. To se v hluboké relaxaci výrazně proměnilo a byla to vůbec největší změna z celé studie.
Není potřeba rozumět detailům. Podstatné je, že i tahle nezávislá míra ukázala stejný směr. Mozek se opravdu přepnul do jiného režimu. A ta skupina, která jen poslouchala hudbu, u té se nic z toho neobjevilo. To je důležité. Naznačuje to, že ten propad do hloubky nespůsobilo pouhé klidné sezení, ale samotné cvičení. Jak může způsob, jakým hodinu dýcháte, takhle přesměrovat celý mozek? Klíč je v tom, že dech a mozek jsou napevno propojené. Dech funguje jako rytmus, který udává tempo aktivitě neuronů. To není názor, ukazují to záznamy přímo z mozku u lidí i u zvířat. Když měníte tempo a hloubku dechu, měníte i rytmus, ve kterém mozek pracuje. A teď ta druhá, jemnější část. Vzpomeňte na tu klesající alfu. Alfa mimo jiné funguje jako signál, kterým vyšší patra mozku drží pod kontrolou zpracování smyslových věmů. Jako kdyby říkala, dávej pozor ven. Když alfa slábne, tenhle příkaz polevuje. Mozek přestává tlačit pozornost ven a může se obrátit dovnitř. A přesně to ta studie vidí. Jak cvičení postupuje k závěrečnému stišení, slábne signál ven a sílí pomalé vlny vnitřního ponoru. Dech tu funguje jako páka, kterou postupně otočíte pozornost od vnějšího světa dovnitř. Tady se nabízí námitka. Pomalé delta vlny přece přicházejí i ve spánku. Neusnuli ti lidé prostě únavou? Autoři tohle hlídají a rozlišují to. Ten stav se totiž choval jinak než spánek. Byl pozoruhodně stejný napříč lidmi. Hodnoty se mezi účastníky skoro nelišily, jako by všichni dorazili do stejného bodu. To u běžného usínání nečekáte. Nejde tedy o to, že by lidé odpadli, ale o řízený sestup do hloubky. A ještě jedna věc, která překvapí. Mohli byste čekat, že kdo cvičí 20 let, dostane se hlouběji než někdo s roční praxí. Studie ale žádnou takovou souvislost nenašla. Hloubka stavu nezávisela na tom, kolik let člověk cvičí. Sestup do klidu se dostavil podobně u zkušených i u těch méně zkušených. Co si z toho odnést? Dech není jen vypínač na uklidnění. Je to nástroj, kterým mozek krok za krokem dovedete z bdělé pozornosti k vnějšku do hlubokého vnitřního klidu. A na tom záznamu je vidět, že to není jedno tiché plácnutí na konci, ale postupná cesta, kterou si dech razí celou tu dobu. Ten stav hlubokého stišení, který lidé dříve hledali roky, je dosažitelný řízeným dechem. A nezáleží přitom na tom, jestli cvičíte 20 let nebo pár měsíců. Stačí tu cestu projít. Další a další vědecké studie potvrzují, jak obrovským pomocníkem pro zdraví je náš vlastní dech. Pokud se budete chtít Sudarshan Kriu naučit, pod videem najdete odkaz na kurzy, které tady v Čechách, ať už online nebo fyzicky děláme. Budu moc rád, když dáte komentář pod toto video o tom, jak vy sami pracujete se svým dechem a co pomáhá právě vám. Budu také rád, když tyto informace budete šířit dál a dáte možnost i svým kamarádům, aby i oni objevili fascinující svět dechu a meditace. Dejte odběr tomuto kanálu a zůstaňme ve spojení i nadále. Já vám jako vždy přeji, ať se vám krásně dýchá a brzy u dalšího videa na viděnou.